léto je dávno za náma. Hnusně je šero. Ale jestli v tomhle něco vyniká, tak je to právě AMG C63, kterou už jsme recenzovali. Recenzovali jsme starší 6.3 AMG C63 v kombíku. Absolutně brutální bestie, 6,2 litru. Neuvěřitelný výkon. A teď tady máme další iteraci. Iteraci z roku 2020, která už trošku dolehla na emise a na to, kam vlastně směřuje svět. To není ten obrovský 6-litrový motor. Má jenom 4 litry, ale pořád má dost slušný výkon. Je to klasicky V8, která dělá 510 koní na zadní hranou nápravu, což je pořád dost úctihodný. A i přesto, že je to jistý kompromis k tomu, aby to auto bylo víc eko, tak to má pořád 4 litry. Naprosto fenomenální zvuk, který nedostanete v originálu. Musíte si s tím malinko pohrát, ale ve chvíli, kdy to dotáhnete do tohohle stavu, dostáváte auto, který je absolutně brutální šílenost. A hlavně sexy. Vítejte v AMG C63, nástupci absolutní legendy. Jestli stará 6.3 byla něco, tak to bylo neskutečný auto. To auto mělo ohromnou duši, bylo hrozně malý, hrozně hravý, zábavný, výkonný, nádherný zvuk. A od té doby se nám změnilo spoustu věcí. Tohle auto je z roku 2020, je to facelift. A co si budem, v roce 2020 se prostě už nemohli dávat tak zajímavý motory do takhle zajímavých aut. Takže tady máme malinko kompromisoidní 4-litrovej, jenom 4-litrovej motor, který dělá výkon 510 koní a 700 Nm, což je pořád absolutně neskutečný. Jediný co, ve chvíli, kdy si tohle auto koupíte a bude nový, tak nebude znít úplně dobře. Z nějakého důvodu, a pravděpodobně tím důvodem jsou emise, to auto z fabriky postrádá takovej šmrnc. Ve chvíli, kdy si s tím ale pohrajete, tak z toho dostanete tohle. A já si myslím, že tohle už je víc než slušný. A přestože tam chybí nějaký 2 litry do staré legendy, tak to zní sakra krásně. No a když nechcete, aby to takhle řvalo, tak si přepnete režim. Je tady několik režimů, který si přepínáte na volantu. A přepínání funguje absolutně geniálně. Takže od klusko po individuál, komfort, sport, sport plus a nesmí chybět race. Což jenom podtrhuje to, jak ostrý tohle auto je a na koho míří. Není to luxusní meďák, se kterým budete jezdit jenom do pařížský. Je to luxusní meďák, se kterým budete jezdit na mostecký okruh. A bude vám to tam fakt slušet, protože tohle auto je opravdu připravený na to, aby na takovýchhle místech zazářilo. Trochu mě máte rozhodnutí pro 9-stupňovou automatickou převodovku. Těch 9 stupňů je opravdu hodně, ale na druhou stranu se díky tomu dokážete dostat do relativně ekonomického stavu. Ve chvíli, kdy jedete 90 nebo 100 na devítku, tak točíte nějakých 1200 otáček za minutu a to je prostě hrozně málo. Takže i přesto, že to je klasický benzín a pravděpodobně do něj budete lít jenom starou dobrou stovku nebo 98, tak při dlouhých cestách jste schopni se dostat na relativně rozumnou spotřebu, případně ve městě. Samozřejmě si můžete vybrat mezi tím, jestli si řadíte vy, nebo jestli za vás řadí auto. Ve chvíli, kdy za vás řadí auto, tak tenhle automat funguje velice příjemně. Je vidět, že to je fakt dotažený. Ale i přesto já si řadím sám. Pádla jsou obrovský a mají takový krásný mechanický dozvuk. Krásně to cvaká, takže z každého přeřazení máte takovou lehce závodní, hrozně dětskou radost, kterou prostě a jednoduše nejde popřít. Vepředu najdete obrovský brzy stejně tak jako vzadu a to znamená, že do zatáček budete mít váš brzdný bod značně posunutý. A to se vyplatí. Na druhou stranu, i takhle dobrý brzdy nevohčijou 1800 kg. To auto je všechno jenom nelehký. Je vidět, že tady Mercedes jel hodně na luxus a do jisté míry tady bylo potřeba udělat pár kompromisů. Není to ultimátní závodní mašina.
ale je to asi ultimátní luxusní závodní mašina. Ve většině případů tady najdete nádherný 20-palcový kola, který nebude úplně jednoduchý obout, protože s 510 koňma na zadek musíte hodně přemýšlet nad tím, co tam šoupnete, protože tohle auto, když na to šlápnete a nebudete úplně připravený, vás může sakra kousnout. Můžete si tady nastavit kontrolu trakce od 1 do 10, přičemž 1 je nejvíc, 10 je nejmíň. Ve chvíli, kdy si tam dáte 10, se vás to auto bude snažit zabít. Bude to vyžadovat neuvěřitelnou kontrolu, neuvěřitelnou preciznost, ale to auto to zvládne. Na druhou stranu, ve chvíli, kdy si chcete sklouznout, ale nechcete si hrát na Michaela Schumachera, tak si tam dáte 4-5, to auto vás nechá krásně sklouznout tak akorát, z největší brindy vás vytáhne a vy si absolutně užijete tuhle jízdu. Volant je nádherný, jak už jsem říkal, máte tady kontrolu trakce, máte tady kontrolu vejfuku, takže si můžete vypínat a otevírat klapky a nastavujete si tady režimy. Takže je to takový skoro Ferrari. Všechny věci, které prostě potřebujete, máte na volantu. Volant má absolutně libový materiál a klasicky uprostřed najdete čárku, což mě hrozně baví. Dole je plochej a je tam nádherný odznáček AMG. Je to něco, co není potřeba, ale je to něco, co vás potěší. Audio v tomhle autě je absolutní vrchol. Jestli hledáte ultimátní zvuk z rádia, tak tohle bude auto, který se k tomu bude mít dost tendenci přiblížit. Od výroby se počítá, že to bude fakt hodně hustý auto, a tak tady vidíte všechny důležité informace, včetně teploty oleje, převodovky, jaký máte tlak v pneumatikách, takže máte všechny informace, které byste teoreticky mohli potřebovat na trati. Je neskutečně chytrý, takže vám říká, jaká je tady zrovna maximální omezená rychlost a točí nějakých 7000 otáček. A samozřejmě umí prdět do vejfuku. A má nádherný zvuk. Tohle auto je výborně ostrý, ale zase dva pohyby jsem v komfortu a s tímhle můžete jít do města. Nebude se na vás nikdo koukat, nebudete tahat zbytečnou pozornost, budete sedět ve velice hezkým, velice moderním AMGčkovým Mercedesu. A to je něco, co chcete. Je tady nádherně dlouhá kapota, která mě neskutečně baví. Máte pocit, že sedíte v opravdovém GTčku a každý, kdo má rád auto, má rád dlouhou kapotu. Vepředu najdete milion chladičů a vzadu na tomhle kousku najdete malej decentní spoiler, který tak trochu naznačuje, že se bude jednat o ostrý auto, ale není to úplně přehnaný. Celý vizuál C63 je zajímavou kombinací mezi velice luxusním usedlým stylem a absolutní brutalitou. Když se na to kouknete, tak si řeknete, wow, to je fakt hezký auto, ale máte tam milion detailů, který vám budou říkat, jo, je to fakt hezký, luxusní, designový auto, který vám ale dokáže natrhnout zadek, protože ve chvíli, kdy s tímhle autem uděláte něco nečekaného, tak vám rozhodně dokáže říct, že se mu to nelíbí. Ovládání je tady klasický jako u všech Mercedesů, to znamená, jestli jedete dopředu, máte péčko nebo couváte si, ovládáte tady páčkou pod volantem. Je to malinký nezvyk, většina aut to má tady, ale vůbec mě to neuráží, člověk si na to velice rychle zvykne. Absolutní třešničkou na dortu je ale interiér, který je absolutně boží. Normálně nemám rád stříbrné věci, ve většině případů to působí levně a divně, ale tady to do toho interiéru sedí, máte fakt pocit, že sedíte v něčem speciálním a tohle auto za dva míče je přinejmenším něco speciálního. A máte pocit, že i vy jste speciální, když to řídíte. Nenajdete tady mechanické budíky, což se asi dá očekávat na rok 2020, kdo by hledal mechanické budíky. Uprostřed najdete obrovský otáčkoměr, kde vidíte, jaký máte převod a pod tím rychlost. Je to krásně přehledný a vlastně máte pod jedním pohledem očí všechny informace, které potřebujete vědět. A to mě osobně docela baví. Najdete tady spoustu vychytávek, třeba jako paměť sedačky, takže ve chvíli, kdy tady budou jezdit 3 lidi, tak si jenom zmáčknete číslo, všechno se nastaví, včetně volantů, je to
to prostě moderní luxusní auto, který je ve všech směrech chytrý. Nesmí chybět milion asistentů a kamer, který jdou vypnout. A jde vypnout i start-stop, což je u tohletoho auta něco, co považuji za velice důležitý, protože tohle není auto, který chcete používat se start-stopem. Sedačky si můžete vybrat buď takový, který vidíte tady, anebo vyloženě skořepiny. Skořepiny jsou mnohem méně kompromisní, mnohem víc budou držet a mnohem víc se budou hodit, pokud tohle auto budete chtít víc tahat na okruh než kamkoliv jinam. Tyhle jsou velice příjemně pohodlný, jsou plně nastavitelný, nastavujete si je ve dveřích, což je velice zajímavá změna, že si nemusíte šát někam mezi dveře a sedačku. V zatáčkách velice příjemně drží a fakt dobře se na nich sedí. Hrozně mě baví opěrka na hlavu. Zvuk je naprosto fenomenální a brzdy jsou nádherně ostrý. Dokonce vzadu najdete i sedačky, přestože asi normálně velkýho vzrostlýho muže do toho nenacpete, tak to není nesmyslně malý. Takže pokud budete mít nějaký menší děti, tak je to jedno z aut, se kterým můžete dlouhou dobu existovat. A ve chvíli, kdy už budou moci jezdit autobusem, tak se vám sem sice nevejdou, ale můžou jet autobusem. Kufr tady je relativně velký na to, jak to auto vypadá, a to znamená, že je to absolutně ideální věc, kterou můžete vzít na dovolenou, protože jednak si vyřešíte auto na zábavu a převezete všechny věci, které potřebujete. Není to úplně nejultimátnější AMG, který by mohlo být. Jsou AMGčka, které jsou dokonalý, které jsou absolutně precizní, chovají se přesně tak, jak by se měly chovat. Třeba jako A45 AMG. Ale chybí tomu šmrnc, chybí tomu taková spoura, chybí tomu takový nadšení, takový rebelství. A to tohle auto rozhodně má. Tohle auto je živý, je zábavný, má emoce. A bude vás nesmírně bavit, ať už si pojedete ráno do práce, nebo si pojedete večer na okruh. Jenom je otázka, jestli máte dva míče na to, abyste si koupili tohle, ale jestli jo, jděte do toho.